Po souboji s Jessem jsem pokračoval vystupování jeho bratra, Franka, a toho parchanta Jima. Sledoval jsem ty parchanty do vysokých hor, kde se skrývali. V jakých horách to mělo být? Mám za to, že někde v Ozarks. Ideální místo, kde se skrýt před úřady. Ale než jsem je mohl najít, tak nějací tady ukrytí z armády dezertující indiáni našli mě. Asi si mysleli, že jsem průzkumník a nechtěl mi říct, ve které armádě byli. Rudaši? Mohli to být čejní, ale tehdy tam byly nejrůznější odpadlíci toulající se krajinou. Hele, Bene, co tak další whisky? Na uklidnění ustarané duše neexistuje nic lepšího. Tak, kde jsem to skončil? Indiáni, správně. Měl jsem svůj velký podíl na sporech s domorodci. Stejně jako tehdy, vyprávěl jsem vám o šedém vlku. Ano, pane, vyprávěl. Jistě, že jo. Ještě stále si pamatuju, jak ke mně ten starý šaman promlouval. Proboha, vracíme se k tomu zpátky? Neseš velkou temnotu ve svém srdci. Ta pohltí tvou duši. Znovu se vrátíš na tohle místo a zabiješ spoustu dalších mužů. A temnota bude růst, dokud tě celého nepohltí. Našel jste ho vůbec někdy? Koho? Chlapa, po kterém jste šel. Na něco se tě zeptám, Bene. Přemýšlel jsi někdy o smrti? Pane Greavesy, jste v pořádku? O smrti. O smrti. Neušetříš mě ještě další rok. Co je to? Co nespatřím, prochladlé ruce, držící mě v náručí. Jsem smrt, nikdo se mi nevyhne. Otevřu dveře do pekla či nebe. O smrti, o smrti. Neušetříš mě ještě další rok. Takže odpovíte mi na otázku. A jaká byla? Jim Reed, našel jste ho vůbec někdy? Jeho příjmení bylo skutečně Reed. To je pravda, Ben. Opovržení hodný charakter. Vzpomínám, že jsi to chladné ráno, kdy mě a mé bratr linčoval smál jako hyena. Byl odhodlaný mi zabránit v mé pomstě. A mě nemohl zastavit nic. Zhole nic.